Nevadí ti, že to potřebuju? Já to nepoužívám, já se toho bojím. Teďka došel ke mně, škoupti a ty pičo. No jo. Ty to taky zkusila tobě. Jo, vidíš tak jedno. Já nemůžeš, to musíš, až když máš víc narostlené chlupy, jinak to nebere. Máš to ještě už. Ale jenom maličko. Struhadlo. Struhadlo, no. Jak jsem Klárce depilovala ty chlupy tím holicím strojkem. Myslíš, že už to je? Asi jo. Kamže to dáváme? Čak dneska nic nemáš na stehni. Pičušek, mám tady chlupiska jak... Na piči taky. Ježišmarja, smrčí sodvě, jak no to mě zabije. To bude bolet jak fena, ale to spíš. Ne. No. Fakt ne, jen máš jídlo, že tak se podpal. To radši se podpalím, abych tady depiloval. Už teď z toho mám strach, než to vidím. Už to je play? Už dávno. Jo, kurva. Natáčí mají náš sexy rozhovor. O chlupách na nohách, vole. Potřebuju asistentku. Co chceš dělat? Já ti natáhnu tak... Já si natáhnu tak kožu, ty koupneš, já si budu dát polštářek. Já ti řekneš, že chceš třetí nohu. Olit. Asistentka. Připravte mě polštářek. To bude bolet. Jau. Dneska nepiju. Však dneska se na ní nepije. Bude radši konou. Předidla se na chlašťu a i klidně. Hulej koněm. Děcka, nikdy to nedělejte. Fakt ne, to je Made in Čína. To je Made in Vietnam, jako fakt ne. Magora. Jo, já vím, že to bolí. Co to je? Co to je? Kde to je? Ježiš, jo. Jo. Kurva, to jsem vytrhl chlupu. No. Poslední. Ty si to třeba na druhou nohu, abys to měl stejnoměrně. Také 2 pásky vyholené. Ne. Ty píče, ty budeš řvat, Michale. Ty jsi hot typ. Ty vole. Jestli to dám, tak skáču do bazénu. Tak, vole. Kde máte trenál zítra tady? Jo. To je dobře. Teď bude vidět, že mám tady málo chlupu. Ne, tam nemáš, vole, nic. Děcka. Ne, počkej, ještě to netočím. No dobré, můžeš. Mám tě. Ježíš. Mějte mě rádi. A já budu pištět. Ne. Protože tohle, co teď dělá... dej si ten počítač do tlamy. Dej si ho do toho první. A jak si to natáhnu? Tak si do něho kousni, jenom ho drž takhle. No mají do něho kousni, mě to nevadí, že něho slintáš. A nechci vidět. Maminko. Ty, jak kurva. Ty vole. Ne. Jo. Ani vidíš, když otočíš tu nohu takhle. Takhle otoč. Tady úplně vidět, jak jen tam máš ten pásek a tam máš ten pásek vyholený.